Gratuluji, Blight. Máš schválení přímo od slavné popové divy. Zahajme fofrem hnízdňákovou horečku. Paní T, jsem tady. A neuvěříte, co bláznivého se přihodilo. Já už to vím. Tada! Cože? Jak se ti líbí můj hnízďák? No, je to, prostě celá vy. A pak jí ta diva dala oficiálně palec nahoru. Víme, Zoe, viděli jsme to v televizi. Chceme vidět hnízďák na vlastní oči. No, jistě. Božinku, je tam vejce! Je mi příšerně. Příšerně? Proč? Někde venku je ptačí máma, která to vajíčko schání. Určitě ho hledá. Potřebuju, abyste se o něj postarali. Musím teď kvůli tomuhle na chvíli pryč. Vzala bych ho sebou, ale asi by se rozbilo. A kam teď půjdeš? Najít tu ptačí mámu. Když si nechám na hlavě hnízďák, tak jí to naláká. Nechá nám tady to vejce? To je nesmysl jako nošení hnízda na hlavě. Blight, zrovna tebe hledáme. Chceme s tebou mluvit o tom mobilu. Jo, jak jste mi ho vyrazili z ruky a šlápli na něj. A co s tím? Když jsme tátovi řekli, co se nám s tvým mobilem stalo, tak se jako naštval. Jo, a říkal, že ti to máme jako vynahradit. Chtěli jsme po něm peníze, ale on pej jako ne. Ani jsme netušili, že to slovo zná. Nicméně, prý si to jako teda máme a odpracovat. Tak máš nějaký nápad, jak si to můžem jako odpracovat? Littlest Pet Shop. Ano, momentíček. Blight, to je pro tebe další hovor z televize. Chtějí rozhovor o hnízďáku. Další hovor? Schánějí tě celý den. Koukni na všechny ty vzkazy. Myslím, že tohle je způsob, jak si to můžeme odpracovat. Haló? Neboj, my se o to postaráme. Ale ne, to nebude dobrý. Ale jistě, že bude. Aby jsme ti splatili ten rozbitý telefon, budeme se starat o tvoje PR. Zadarmo. My jsme s veřejností jako za dobře. Vy jste za dobře s veřejností? No, díky, ale ne. Musím najít ptačí mámu. Hele, Blight, dlužíš nám to. Bez nás by totiž nebyl žádný hnízďák. Pojďme zpátky ke stromu, odkud to hnízdo spadlo. Jo, hned jako po tom rozhovoru. Jasné, že každý si tenhle nový tent nemůže dovolit. Například tyto dvě mladé dámy zcela nepochopily, o co jde. Myslím, že jen lidé, co rozumí přírodě, si mohou hnízďák dovolit. To nevím. Pro inspiraci se můžeme podívat na opravdové ptáky. Možná, že... To ne, čas vypršel. Hnízďáky jsou v této chvíli prostě in.